poznáme, že je naše morče tlustý? Je hnedka několik kritérií. Tak za prvé, morčátko je zepředu asi takový, a pak nenu takový, a takhle má zadeček. Za druhý, opravdu tlustý morče se nechce hýbat. Kdykoliv, kamkoliv by mělo jít a mělo by vyvíjet nějakou aktivitu, tak prostě nikam nejde. Udělá 3-4 kroky a sedí jako pecka. Další kritérium je, že tlustý morče, když chodí, tak tahá pupek za sebou. Normální morče má prostě nožičky, bříško a jde, ale opravdu tlustý morče je prostě takový jako prověšený a ty to tak jako tahá za sebou. A jde stěžka a jde pomalu. Hodně tlustý morčata bývají apatický a unavený. Nemají náladu, moc neprojevují zájem, neposkakují, nedělají popcorning a neproběhnou se ani v kotce, spíš se tak jako líně válej. Morče, který je hodně obezní, taky hodně leží furt na jednom místě a v podstatě jde jenom k jídlu a pak se zase lehne tam, kde mu dobře a leží a nedělá nic. A v podstatě jakákoliv snaha donutit ho k nějakému sportu je u morčete nežádoucí, protože ono prostě nechce, nesnáší to, maximálně se počůrá a pak se zase chce vrátit zpátky do domečku. Pokud máte v kotci víc morčat, tak se vám může stát, že budou některý tlustý a některý budou hubený, protože většinou nebo obecná poučka je, že tlustý morče z toho důvodu, že majitel ho překrmuje, že ho prostě až moc miluje a až moc mu dopřává, což je na jednu stranu pravda, zejména pokud je to morče samo a je fakt tlustý, tak je jasný, že za to může majitel a ne to morče. Ale pokud máte třeba 3, 4, 5 v jednom větším kotci, tak nastává jednoduchý problém. Různý morčata jsou různě přejídací. To znamená, že některý morče se rádo hýbe, je vitální a nemá důvod se přežírat a nepřežírá se, takže se nají normálně, tak jak potřebuje, pak se zase jde chvilku proběhnout a je pěkný a štíhlý, zatímco jeho kolega má jako největší životní blaho a jako svůj koníček to, že se prostě přežírá, předspává a i když to úplně s tím krmením nepřeháníte, tak se neustále futruje. Když už nic není, tak prostě senem non-stop. A když vidí jídlo, tak se může zbláznit. Například, u nás je strašně žravá, kromě zlatušky, jo, to už to všichni vijou, ale strašně žravá je lentilka. Má sežraný to svoje, tak letí za holkama a rve jim z pusy to jejich a pak s tím utíká. No a bohužel teda podle toho začíná i vypadat. A co s tím, pokud máte morčat víc v kotci, některý jsou tlustý a některý jsou hubený? No, můžete kontrolovat příděl stravy, to znamená, že si dáte pozor, abyste nedoplňovali misku s granulema 5x denně, protože v tu chvíli je jasný, že těch 5 misek sežere to vaše jedno tlustý morče a to druhý štíhlý to nežere. Tak je výhodný používat menší misky, protože když máte tlustý morčata a používáte velký misky, tak máte pocit, že tu velkou misku musíte naplnit a tím pádem je snadnější je překrmit. Taky hlídejte, kolikrát denně jim dáte zeleninu, morčata mají tendenci žebrat celý den a mohli by si vyžebrat 5 dávek zeleniny denně, ale když jsou tlustý, tak ono stačí dát jim zeleninu třeba ráno, odpoledne nebo po obědě, když jste třeba vařili a máte kousek feniklu nebo červený řepy nebo něčeho, tak jim dát menší svačinku. Ale když večer vidíte, že jsou prostě nafouklí a tlustý, tak je nechte o senu a o vodě, jako jim to neublíží. Ukážu vám teďka něco na svých modelkách. První použijeme plošinku. Tak, jako první vám ukážu svoji nejstarší morčovou. Žije v kotci se třema a i když teda musím uznat, že ty dvě mladší jsou poměrně tučný, tak tato je pořád hezky štíhla. Když se na ní podíváte zepředu, tak vidíte, že vlastně z ní nekoukají ven takový dvě velký tukový koule. Miláček. Tak je velice aktivní, hodně běhá a nepřežírá se. Morčátka bychom měli ideálně vážit ráno, tehdy, kdy nejsou nažraný, aby jsme docílili poměrně stabilních a spolehlivých výsledků váhy. Oficiálně literatura uvádí jednou za týden morčátko zvažte, abyste věděli, jestli nehubne, netloustne, jestli mu náhodou něco není a svoji váhu si pište. Takže, tady máme vanilku pěkně, šupsky. Vanilka váží 846 gramů, což je zdravá váha na morčátko. Lásko, teď tě pustím zpátky domů, hodná zbyla, ano. Tady máme lentilku a to je trochu horší případ. Podívejte se. Tohle morče už je trochu tlustý.
Přestože vypadá, že není, jo, protože ta černá barva kryje, tak je tlustý. Tady máme hezky štíhlý morčátko a tady už jsou vidět dvě menší koule. Musíme si dávat pozor na jednu věc. Když se morče krmí hodně vodnatou zeleninou, tak se může nafouknout, že opravdu má takovýhle dvě velké koule a i víc váží. A vy pak můžete mít pocit, že je to morče fakt jako tlustý a že potřeba s tím něco dělat. Ale často to morče splaskne tím, že vysadíte příliš vodnatou zeleninu. Morčátka vodnatou zeleninu milujou, ale mívají po ní prdy, průjmy a bývají po ní nafouklí. Takže předtím, než si začnete myslet, že je vaše morče strašně tlustý, tak zkuste vysadit papriku, ano. Stačí papriku na týden vysadit a morčátko vám hezky splaskne. Další častý problém je okurka. Ta je asi úplně nejhorší. A některý morčata se z vodnaté zeleniny nafukujou víc než jiný. No to je hrůza, to je hrůza. V podstatě nevím, co s tím mám dělat, protože potravu jim reguluju, ale vidíte, že když ho zmáčknete, tak má tady takovýhle dva Milášek. Milášek nerád slyší, že je tlustý, ale seš tlustá, lásko. No. Jo, tady má takový dva tučný oblouky, no, tak tohle je tlustý morče. A zvážíme si ho, aby jsme zjistili, kolik má lentilka. Tak, 1107, to je hodně. To je hodně velký morče tohle. No, a má špika, no, máš pořádnýho špika. V podstatě tlustý morče máte, pokud váží 1200 gramů, tak je to jistý. I velký, hodně vyrostlý morče, který je prostě mohutný, pokud váží více jak 1200, tak je prostě strašně moc. A tady ta se tak jako blíží té horní hranici, takže bylo by dobré, kdyby trošku zhubla. Trošku se snažím korigovat i příjem jídla, jenomže u ní je problém, že vlastně ostatním rve všechno z pusy. V podstatě stejně jako Zlatuška. Ale není to morče, který by se dalo oddělit od ostatních, protože ona když chvilku je bez nich, tak je hledá a propadá úplné úzkosti a depresi. Tohle je hrozně společenský morče. Takže pokud se mi podaří zhubnout, tak jedině skupinově, že musí zhubnout všichni. Tuhle to bych si nemohla dovolit nikdy oddělit, to je mi jasný. Zlatuška to snaží dobře, ale tohle ne. Zlatuška má hned několik problémů. Některý morčata se po vodnatý zelenině nafukujou víc než jiný. Některý v podstatě můžete krmit furt paprikou a nezdají se nafouklí. A jedno morče dostane jednou kousíček papriky a okamžitě je prostě úplně zalitý. A v tom případě, pokud to vypozorujete, je dobrý u těch morčat to úplně vysadit, tu vodnatou zeleninu. Čili pokud máte morče, který je často nějaký nafouklý a často má takový lehkej průjem, že třeba jeden den stolicuje blbě a druhý den už má zase bobky, tak mu prostě nedávejte žádnou papriku ani žádnou okurku, protože ono to jde hned okamžitě hodně vidět. Já jsem teda Zlatušce vodnatou zeleninu téměř vysadila. Jej, Zlatuško, ty máš, ale ne, počkej, hele, ty jsi trochu zhubla. Dneska je 6.4. a Zlatuška má 1261. To je dobrý, ty jsi zhubla skoro 20 gramů, milásku. Hezká seš, no. Už nemáš tak hrozný špiky. Když dostane kousíček papriky, tak se okamžitě nafoukne a okamžitě je těší. Když udržím asi týden jenom na těch suchých věcech, jako je mrkev a červená řepa, tak okamžitě váží míň a je hezky štíhlunka a drobná. Dobrý den, já jsem tady na setkání tlustých morčat. Byla jsem tlustá, měla jsem 1400 gramů, přáteli, opravdu, no. Překvapně, ty bys měla být trošku těžší. 954. No. Káš. 954, to je... Poslouchej, jsi přibrala dost? 25, no, přibrala, no jasně. Předtím, než se zeptáte, tak já svoje morčata nevážím každý týden, tak jak doporučují tabulky. Za normálních okolností takhle často nevážím ani sebe sama, ale přesto si vedu záznamy, kde vždycky tak, já nevím, jednou za 14 dnů až za měsíc všechny morčata zvážím, zapíšu si, kolik mají gramů. Ono je to dobrý vědět jednak, abyste zjistili, jestli to vaše morče tloustne a jak rychle tloustne a případně, abyste se mohli pokusit tomu nějakým způsobem zabránit. Jakože u různých morčat jsou ty možnosti různý, někdy to moc nejde, někdy to jde,
a o tom si snad povíme někdy jindy. A každopádně je dobrý tu váhu znát, aspoň přibližně. A pokud máte močátko, který se vám naopak zdá furt nějaký hubený a nejste si jistí, jestli mu třeba náhodou něco není, tak to je taky dobrý vážit, protože po týdnu vlastně zjistíte, jestli tu váhu skutečně ztrácí a jestli je vaše domněnka pravdivá, nebo jestli mu naopak nic není a váhu si drží pořád stejnou. Je to i kontrola zdravotního stavu a pokud vaše morče nějakým způsobem onemocní a vy ho vezmete k veterináři, tak to, že znáte jeho váhu a znáte případně vývoj jeho váhy, je pro vás dobrý, protože tomu veterináři se to může hodit při diagnostice a návrhu léčby.